Sérii Harryho Pottera nepřežila spousta postav. Což víme. Některý ve filmu, některý jenom v knížce. A to z toho důvodu, že ve filmu třeba na ně nebyl prostor, a nebo nebyli až tak úplně zvýrazněný, aby stála jejich smrt za to. Zemřeli ať už hůlkou Lorda Voldemorta, nebo jiného ze smrtijedů, nebo třeba vinou dobré vůle. Tak bych to nazval a určitě zjistíte, o jaký smrti budu mluvit. Která byla tak nějak, podle mě, z dobrý vůle. Jdeme na to! Snad se na mě nebudete zlobit, že jsem si vzal nebelvírský tričko dneska, jo, protože přeci jenom v Mrzimorském točím za prvý pořád a za druhý už chtělo vyprat. Za mnou jsou i pop figurky, všechny jste je viděli v tomhle videu, kompletní mojí sbírku, takže na to video si klikněte a všechny je tam uvidíte, myslím si, že i detailně. Pokud tam některá detailně není, anebo pokud budete chtít o některé z nich zajímavosti, určitě mi to napište dolů do komentářů, dejte like na tohle video, samozřejmě odběr, na základě čehož vám žádný video neunikne. A teď už trošičku potemníme. Smrt, o který všichni víme a která byla hodně zásadní pro celý Harry Potter svět, byla smrt Albuse, Percivala, Wulfrika, Briana, Brumbála. Albus Brumbál zemřel hůlkou Severuse Snape'a. Zemřel hůlkou Severuse Snape'a. Stalo se to na astronomické věži a možná je to takzvaně ta smrt z dobrý vůle. Ještě jedna taková bude, jo? Brumbál se totiž obětoval, respektive ano, on měl zemřít a on to věděl. Měl ho zabít Draco Malfoy, aby si získal důvěru Lorda Voldemorta. Což se mu bohužel nepodařilo, ani by na to neměl koule. No a hlavně Brumbál nechtěl, aby se Draco Malfoy opravdu zkazil, takže pověřil tímto úkolem Severuse Snape'a, který, jak víme, byl princem dvojí krve a bylo potřeba, aby to hrál na obě strany. A touhle cestou se potom dostal dál, až k akci Sedm Potterů, při které zemřela další Harry Potter postava, Hedwiga. Hedwiga zemřela teoreticky. Jsou to fanouškovské teorie, ale myslím si, já osobně jsem o tom přesvědčený, protože se mi ta teorie fakt líbí, že zemřela právě hůlkou Severuse Snape'a. Protože Hedwiga, která letěla za všemi sedmi Pottery, tak prozradila právě toho reálného Harryho Pottera. A než se k němu stačil Lord Voldemort dostat, tak právě proto byla Hedwiga usmrcena, aby ho nepoznal. Při téhle akci padl i Pošuk Moody, jedna z mých nejoblíbenějších postav a mimochodem moje první popka. Alastor Moody měl za sebou Mundunguse Fletchera. Mundungus ale, který jako byl změněný na jednoho z těch sedmi Harryů, tak ten dostal strach a přesně v tu chvíli, kdy vyletěla Voldemortova kletba Avada Kedavra, tak se Mundungus přemístil a kletba zasáhla Pošuka Moodyho. Jeho tělo se nikdy nepodařilo najít, ale co víme, že se podařilo najít, nevíme, kdo to našel, ale víme, že to na dveřích, na ministerstvu kouzel, měla Dolores Umbridgeová. Bylo jeho oko. Tohle oko, což víme z knížky, vzal Harry Potter na tom ministerstvu a šel ho zakopat do zapomenutého lesa, tuším, pod ten nejsilnější strom. Takže takhle byl uctěn Alastor Moody v knížce. Ve filmu se toho bohužel nedočkal. Nebylo tam místo. Stejně tak určitě nebylo místo na to, jak zemřel Barty Skrk junior. My prostě víme, že se u jezera potkal s Harrym, řekl mu, že už dlouho toužil si s ním promluvit, ale nebyl čas. Tam se objevil Alastor Moody, fakeovej, Barty Skrk ho poznal, no a my víme, že on ho zabil. V knížce to bylo malinko jinak. Bartyho Skrka totiž unesl červíček. Unesl ho do sídla smrtijedů, kde ho mučili. On ale i přes kletbu Imperius dokázal uniknout, vrátil se zpátky do Bradavic, o tom, co se stalo, řekl Brumbálovi, no a než Brumbál stačil samozřejmě cokoliv udělat, tak se ho Moody, fejkovej, zmocnil. Takže takhle je to tak jako v rychlosti rozebráno.
Ve stejné knížce zemřel i Cedric Diggory. Všichni tvrdí, že zemřel hůlkou Lorda Voldemorta. Já tvrdím, že ne. Zemřel hůlkou červíčka, Petra Pettigrewa. Pokud se mnou někdo nesouhlasí, tak mi to napište do komentářů. Nicméně v knižce Harry Potter a prokleté dítě se cestuje časem, vrátí se do doby před Cedricovou smrtí, zachrání ho a Cedric stane se smrti jedem. Možná si někdo z vás nevybaví tuhle postavu? Colin Creevy. Colin byl takový ten mladý fotograf, poprvé se objevil v Harry Potter a tajemná komnata. Colin byl v bitvě o Bradavice. Přesto, že mu ještě nebylo 17. Ano, ve filmu to tak nebylo úplně zmíněný, ale v knížce je to tak, že bitvy o Bradavice se nesměl zúčastnit nikdo, kdo nebyl plnoletej. Což je v Harry Potter světě 17 let. Colin se ale přesto nějak dostal do té bitvy, zkrátka se zašil v Bradavicích a jakmile přišel ten pravý čas, tak vylezl. A jak rychle začal, tak rychle skončil. Rozhodně nesmíme opomenout Dobbyho. Tamhle ne. Dobby zemřel ne hůlkou, ale nožem Bellatrix Lestrangeový. Fred Weasley zemřel. Zemřel v bitvě o Bradavice a zemřel po boku svého bratra Percyho Weasleyho. Percy, ačkoliv byl dlouho na straně ministerstva kouzel a vlastně na té jakoby skoro až špatné straně, tak samozřejmě překonvertoval a vrátil se do bitvy o Bradavice jim pomoct. Je tam takový krásný moment, u kterého je fakt škoda, že to není ve filmu, protože myslím si, že kdyby ve filmu to bylo zmíněný, tak vám ta smrt přijde víc líto, protože byste aspoň věděli, který z těch dvoučat to je. Tam je takový hezký moment, kdy Percy udělá vtípek, Fred se tomu zasměje a v tu chvíli dostane vlastně zásah kletbou Avada Kedavra a je tam potom jako i věta, že jeho rty byly skřivené posledním úsměvem. Jedna veselější zpráva. Jeho bratr George, jeho dvojče George, když se později oženil s Angelinou Jonesovou, tak měli syna a toho pojmenovali právě Fred. Opět se rozděluje příběh knihy a filmu. Ve filmu Levandule Brownová zemře. Zemře a zabije jí Fenrir Šedohřbet, vlkodlak, a toho pak jako odkrágluje Hermiona. Úplně to tak není. Levandule Brownová, skoro jsem až přemýšlel, jestli jí sem zařadit nebo nezařadit. Ona totiž přežije. Hermiona jí spolu se Sibylou Trelawneyovou před Šedohřbetem zachrání. Dvě asi nejtragičtější smrti v celé bitvě o Bradavice, které byly i ve filmu moc dojemně ukázané, když leželi vedle sebe a měli spojené ruce. Skoro. Nymfadora Tonksová a Remus Lupin. Nymfadora Tonksová, o tom už jsem se zmiňoval v několika videích. Nymfadora zemřela hůlkou Bellatrix Lestrangeový, svý vlastní tety. Remuse Lupina toho zabil Antonín Dolohov. Mnoho z vás si možná říká, proč to byl zrovna on, kdo se zjevil Harrymu po tom, co vlastně je vyvolal z kamene vzkříšení. Je to zajímavá otázka. Zajímavá. Svůj názor mi napište do komentářů. Já mám svůj osobní názor a to je ten, že to byl nejbližší přítel Jamesa Pottera, tak jako Sirius Black, a byl vlastně členem těch pobertů. Víme, jak byl náměsíčník, tichošlápek, dvanácterák a červíček. Červíček se samozřejmě zjevit nemůže, když je to záporná postava. Ale myslím si, že takhle to tam jako asi funguje. Mimochodem, Lupinovi byl po jeho smrti udělen Merlinův řád první třídy. Rufus Brousek. Ministr kouzel po tom, co Cornelius popletal, rezignoval. Neumřel, rezignoval. Možná pak umřel, ale o tom se nebavíme. Rufus Brousek byl mučen na ministerstvu kouzel, aby prozradil, kde se nachází Harry Potter. Hrdina to neprozradil. A tak zemřel. Smrti, který tady omíláme pořád dokola a jsou opravdu zásadní, tak je Severus Snape a Sirius Black. Snape zabil had Nagini a Siriuse znovu Bellatrix Lestrangeová. Jeho sestřenice. Ha, dámy a pánové, vzpomenete si na tyhle dvě postavy? Crab a Goyle. Přesně tak. V knize zemře Crab. V knize je to Crab, Vincent Crab, kdo vyvolá zložár, takový ten oheň, víš, v komnatě nejvyšší potřeby. Ve filmu, bohužel, Crab není, protože herec byl zadržen za držení drog. Proto ho z úplně celého scénáře vyškrtli, nahradil ho Černoušek a aby tam ta smrt byla jakoby trošičku efektivní, tak prostě zabili Goyla.
Batilda Bekšotová. Batilda byla spisovatelka, dobrá přítelkyně Albuse Brumbála a taky prateta Gellerta Grindelwalda. Víme z knihy i filmu, že byla zabita hadem Nagini. Vracíme se k těm, o kterých se postaral sám Voldemort osobně. Mikiu Gregorovič, což je výrobce hůlek. Je to ruský výrobce hůlek, takzvaný jako ruský Ollivander v podstatě. Dokonce to byl, ne že původní majitel, ale chvíli vlastnil Bezovou hůlku, dokud mu ji právě Grindelwald neukradl. O tom, tuším, se dozvíme ještě něco víc ve Fantastických zvířatech. Na tuhle postavu si možná nevzpomenete a je mi líto, že zrovna s ní končím. Nigel Westbrook. Tak takhle se jmenuje tahle postava, kterou jsme poprvé ve filmu viděli ve Fénixově řádu, kdy se přidal k Brumbálově armádě. V knížce myslím si, že členem Brumbálovy armády vůbec nebyl. Myslím si, že právě v knížce to byl Colin Creevy, takže je to takový jako taková náhrada za Colina Creevyho v podstatě ve filmovém světě. O něm se toho moc neví. Jen to, že byl o rok mladší než Harry Potter a že v bitvě o Bradavice zemřel hůlkou jednoho ze smrtijedů. Tím končí dnešní video, já vám strašně děkuju, že jste ho dokoukali až sem. Každopádně nezapomeňte na všechno, co jsem vám už říkal a říkal jsem vám to mnohokrát. Odběry je potřeba, aby se na tomhle kanále zvedali. A jsem strašně rád, že držíte tenhle ten daily content a koukáte na moje videa každý den. Moc si toho vážím, mějte se pěkně a těším se zase zítra u dalšího. A nezapomeňte, že v pátek bude zase noční čtení Následníka trůnu. Budu se těšit, mějte se pěkně, čau!